Je zavřeno? Tak kde je ta přednáška? Hele, přednáška proběhne v přednáškovém sále muzea, vchod z Neumannovy ulice. Tak to jsme šli špatně. To asi jo. Ale tady to je, tak jdem. Pokud byste stejně jako my nemohli najít náš přednáškový sál, mrkněte na naše video, určitě vám to pomůže. Tvářit se šťastně a spokojeně.